Kutou sound. Dobře. Ty čuráku. Sprcha. Natoč ho. Čurák. Prezidenta. Nemáte někdo triko? Jo, možná. Pojď si vybrat. Já ty klidně dám, vole, jestli chceš. Jo, Tak jsem já udělal v Jo, Bible Martin bude Ameriku mít asi méně omšelý věc, já už mám čistý takových jenom, takový ty zbytky. Takový ty trička, když jsou trošku třeba menší a Já mám ty, no, by mi fakt nevadilo, že já mám ty trička spíš tak jako, že už nefunkční, jakože už nerad bych se jí zpátky oblíkal. Že jak míjou v tom jednom pytli, tak je to moc, jo. Si přidají si informace hlavně a to je zlý, jo. Chceš wafers? Jahoda. Jahoda. Jdem koč. Jdeme, no. A už to netoč, ty. Mám horší. Hovory z TBM. Tomáš Bek Mašťák. Kdo se na tohle má dívat do píči potom? Ty, Nasra. zhodnotit. Prokonzultovat. To budeš vejnovat, že nemáš žádnou paměť na fotku. Jo. Tak smažu nějaký sračky. Třeba tuhle. A ty budou křivdět fakt tady. Budeš mi chodit, nebo teda točit, až když budu spát? Ne, to bude nuda. No právě, ale větší zábava než A hlavně budu spát taky. Pusu. já jdu někam pryč,